čo kartu by dostal? Za čo by povedal, že v zápase by dostal kartu? Come on!
Asi nemajú. Vedeno!
vlastne som natočil, ne? No. Môžeš české, euro, to je jedno. To je jedno. Moje aj dolar sa môže ukázať. A, daj. Ale nekaj na tých. Daj. Vlastne latín. Dobre. Môže byť. Pošlem brachovi ten je na. Áno. Nemáte kamaráda doma, že sa nám strali, že tady. No, už je tady měsíc. Čau. Si mohol. Áno, to môj. Ak by ti to nevadilo. Nevadí. Počo horúci, už na chvíľku mi ho podaj. Vlastne ty sa musíš správať slušne, lebo ťa vezem. Výborne. Ktorý sa Pedro nesprával. Teraz musí extra. Ja. Áno, áno.
ráno. Keď uvidím horku, hotovo. Vtedy. Ty ti říkaj, že si máš problém. Ja ti budeš zpátky. Jaký? Nemám pravdu? Ja som ešte... To som tam nebyl. Ne, tak ti máš zpátky. No ešte díla. Ja si ešte díla. Ja ti máš zpátky. Ja ti máš zpátky. Tam Janíčka, já můžu vidět, že bude se na to tam venku. Na kupa. Ti povedal? A byl klid. A byl klid, že? Zase. Ne, Pali, není o to, ale jde o to, že drž mi nadávám chyť, já jsem nadržil na těch, ale ty jsi mi zdejmě. Dám. Ale jsi se zepil, to je zobák. Ale si to nevále. Pedro. Ty sa videl prapej na jeho. Tak ťa obkia za nadalek. Ja neviem, 300 metrů od doma. Thank you.
Tady v tom prostředí může chytat Golman, tady v tom kruhu, tam je penalta. Thank you.
Thank you.
Thank you.
to pojde. Ja se rozmišljam. Ne maš to. Maš peljes. Si vidi Thank you.
Čo on dělá, či ta vtělková skončila 18. na plánu, kdy co si robil, jak by vyhrál a majíc a svědca. On šel telefonovat a už se nevrátil. Thank you.
Samo na 20 minút dál. Thank you.
Thank you.
a zvukují hajt občany, že vidí, proč se zabíjeme. Co vás baví, je řeči, že tady přátelá, kříprav, kříprav. Lámete si nohy. Třeba si zahrát, poskušet věci a zapevně. Počúvaj, normálne som si povedal, že potrebujem to zdokumentovať. Foto. Fotíš mňa? A celé toto, celé. Celé toto. Komplet. No, tam, tak. Al mac
Není bylo často, že to není možný spát. Pojď! Dobrý gol!
Ďakujem, stačí, to, ktoré som mal, za chvíľočku, dobre? Áno, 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 áno. Tomáš sa pýta, že kto dal tú penaltu? Všetko sa všetli, nie? Tomáš Miša? Tomáš Miša? Ne, tento. Hluk. Aha. A druhý? Tretí? Čtvrtý? Pátý? Stačia tri, či koľko je vlastne? Hey!
Jo, přesně tak. Jo. To je přes, to jsou přeskokají. Tak, před kamerou. No? Pak by to lepší.
Oh, we don't teach.